Proč má existovat veřejný systém důchodů? No, protože děti se o rodiče starali v době, kdy neexistovala svoboda pohybu anebo byla nějakým způsobem limitovaná. A to byly ty výjimky různé a takové ty jako historické příběhy, které někde známe z pohádek nebo nějakých balad. A to je ale podstatná věc, protože dnes nemůžete nikoho přinutit, aby zůstal bydlet ve městě, ve kterém se narodil, se svými rodiči. Ostatně máme celou řadu neúplných rodin. Teďka ještě chceme po dětech, aby studovali v zahraničí, že tam nedej Bůh najdou ty partnery, zůstanou tam někde pryč. To znamená, ta představa, že děti se budou přímo starat o své rodiče, už je dneska představa z jiného světa a i lidovecká, řekněme, představa, že by se to třeba dělo odpisem nějakého procenta ze stávajícího příjmu, tedy ze stávajícího příjmu na důchod rodičů, tedy toho, kdo by to odváděl, no tak to je jenom cesta ke zvyšování rozdílů sociálních ve společnosti, protože to procento samozřejmě z vyššího příjmu je vyšší.